Motosalon Brno 2012. Tohle je největší pavilon svého druhu v Evropě, kde se letos koná opět mezinárodní veletrh motocyklů a motopříslušenství. Tomáši, jak je vidět na stánku Goevre, tak je o elektrická kola a o elektrické skútry opravdu zájem. Je to tak? Je to tak a ten zájem je v podstatě den ode dne větší. Když to můžu srovnat se začátkama před 3 lety, tak ten zájem se zmnohonásobil, řádově stovkách procent. Jaký byl ohlas vaší značky?